Kořenící směs, grilovací směs pro masa, se stane marinádou použitelnou na potírání grilovaného masa, seleté, vepřové kýty i stejků, když směs koření rozmícháme v tuku. Může to být olej, sádlo a nebo jejich kombinace. Obvykle je lidmi hodnocena jako lehce pikantní. Bude chutnat těm, kteří mají rádi chuť pepře, česneku i chili. Ostatní koření ve směsi je sladká paprika, chili vločky, petrželka. Koření zbarvuje maso do oranžové barvy. Na grilování selete o váze 30 až 40 kg se obvykle spotřebuje 200 gramů kořenící směsi. K dispozici je balení 80 a 250 gramů.